jeho město. Jsme rádi, že jsme urvali vítězství, postup do čtvrtfinále poháru není úplně k zahození, ale hlavně jsme do sestavy dostali mladší kluky, kteří teď neměli jako dostatečně velký vytížení. Máme teď volný víkend díky reprepauze, tak aspoň jsme z toho nevypadli a připravujeme se dál na ligu. Tak dneska těžký začátek utkání, kdy nás super hodně vlítnul velkým presem. Naštěstí jsme se s tím dobře poradili a měli jsme víceméně zápas celou pod kontrolou. Až na závěr, kdy jsme udělali pár hloupých chyb při hře proti šesti, kde pak jsme se i nechali hloupě vyloučit, ale jinak si myslím, že za nás zápas pod kontrolou, takže výkonná spokojenost. A zase jsme se dál, tak daleko jsme nikde nebyli, takže jdeme dál. Takže první třetina od nás docela dobrá, bych řekl. Ve druhé třetině přišly nějaké výpadky, nebylo to úplně ono, nedařilo se nám úplně. Ve třetí třetině jsme se do toho celkem vrátili, snažili jsme se snížit na konci a nakonec ten výsledek není zase tak špatný, ale samozřejmě výhra by byla lepší. Tak pohárový utkání z Bačis. Dneska dostali příležitost mladší hráči, dostali tam nějaký prostor. Některé věci byly pozitivní, některé nám ukázaly, že na to musíme hodně zapracovat, ale celkově jsme věděli, jak to eventuálně bude probíhat, v čem je Bačis silný a z toho nám vlastně dali ty góly, takže s tímhle trošku líp pracovat. Pak jsme zkusili hru v šesti a pozitivní bylo to, že jsme střelili dvě branky potom, ale chyběla ta sladká třešínka, vyrovnání a prodloužení a myslím si, že dneska by si to diváci tady zasloužili, ale vyhrát mohl jenom jeden, gratuluju k postupu Bačis. To je jeho město.